Je to šikana a naprosto nesmyslné omezení. Tak vidí kuřáci novelu vyhlášky ministerstva zdravotnictví o elektronických cigaretách. Ta má začít platit po 20. květnu a výrazně omezuje prodávaný sortiment pro elektronické cigarety. Tohle jsou normálně běžné lahvičky nebo velikosti lahviček, ve kterých se likvidy prodávají 50-30 ml. U zákazníků teda asi nejoblíbenější a od toho nařízení budou se všichni zákazníci kupovat, pokud tam bude obsah nikotinu, tak v 10 ml. A to vadí kuřákům úplně nejvíc, že i když chtějí ušetřit své peníze i zdraví, přesto je stát omezuje. Na cigaretách průměrný kuřák prokouří okolo 4 000. Vy máte první investici okolo 1500 korun a údržba vás stojí 500 korun. To je rozdíl 2,5–3 000. Určitě to pro ně bude omezující, že jo, musím se pořád vlastně tahat více lahviček sebou. Zmenší se totiž i nádržka cigarety, do které se pak tekutina bude muset doplňovat daleko častěji. Budu muset víc teda doplňovat a bude to takový otravný, no. Možná tohle opatření pomůže v boji proti kouření, ale na druhou stranu absurdně zaplavuje celou Evropskou unii malými plastickými odpady. Ministerstvo a Evropská unie prý chtějí novelou chránit lidské zdraví. Přestože v tomto případě nedochází k procesu hoření, není vdechování nikotinových par rozhodně zdravotně žádoucím chováním a závislost na nikotinu je nemoc. V tom zdůvodnění je dokonce napsáno, že děti můžou samotnou tu látku vypít a může být zdraví nebezpečná. Rozdíl je v tom, že když si kuřák místo klasické cigarety potáhne z této elektronické, tak do těla dostane až 3,5 000krát méně škodlivin. Propylenglykol, nezávadný, glycerol, nezávadný, destilka, nezávadná, nikotin, ano, závadný jedovatý. Ale kvůli tomu to vlastně uživatelé kouřej. Navíc od 21. května budou na elektronické cigarety zakázané reklamy. Pro televizi Barrandov Bohuslav Štěpánek.